mindset těch lidí, zároveň vlastně, abychom se trefili do nějakého momentu té potřeby. Vlastně síť má jinou... No, tak malý bezvýznamný plus, čověče, tak to možná bude na tu véču, čověče, dneska. Znaky, které prosím Přesně. zmažte. Jo, třeba Jako takovou tu dlouhou pomlčku. Dlouhá pomlčka je jedna věc, protože AI vyhledávání je prostě stále atraktivnější. A ten, kdo píše texty na webové stránky, by měl na tenhle fakt pamatovat. Pokud byste chtěli kdekoliv něco prostě jako otevřít a přemýšlej přesně jako o nějakým mindsetu, o nějaký potřeby, vlastně o nějakým to jako momentu. Lidé dnes tráví s podcasty v průměru více než 6 hodin týdně. Více než 70% lidí poslouchá podcasty proto, že jim pomáhají přemýšlet jinak. A není náhoda, že podcasty dnes patří mezi nejdůvěryhodnější formy obsahu. Movecast ale nevznikl proto, aby zapadl do trendů anebo do statistik. Vznikl proto, abyste nahlédli pod pokličku marketingu tak, jak to dělá jenom málo kdo. A možná pochopili, proč jste si včera koupili tu zatraceně drahou bundu. A nebo hodinky. A nebo něco, co jste zkrátka vůbec nepotřebovali. Tohle totiž není náhoda. Tohle je marketing. Klikněte na odběr, ať vás marketing nepřekvapí znovu. Proč by se obchod s vajíčky měl objevovat vedle gymu? A proč má bubble tea tendenci vyrůstat u školy rychleji než matematické znalosti studentů? Náhoda to není. Marketing není náhoda. Tady Kája. A tady Terka. A v nové epizodě našeho podcastu se podíváme na to, jak lokace ovlivňuje marketing, prodeje a někdy i samotné přežití podnikání. Protože někdy nerozhoduje produkt ani reklama, ale to, kdo jde zrovna kolem. Káji, řekni mi, jaké 3 věci rozhodují o místě podnikání? Nebo co podle tebe rozhoduje o místě podnikání? Ale dneska jdeme rovnou k věci, člověče. Tady jsme to stříhali ten začátek tolikrát, že nemáme čas ztrácet čas. No určitě to, jak v dané oblasti nebo v dané lokaci se objevují lidi, teda nějaký tok lidí, jo. Třeba když máš nějaké obchodní centrum, tak tam jako hodně chodí mamičky s dětma. Mm-hmm. Tak předpokládejme, že můžeme tam otevřít nějaké hračkářství nebo taky dětský koutek. Mm-hmm. Takže určitě tok lidí, jo? Takže kolik lidí tudy prostě projde. Mm-hmm. Mm-hmm. Napadá tě něco dalšího? A tebe? Já jsem si tady otevřela ten náš instagramový post, který vlastně nás jako k tomuhle dílu inspiroval. Protože Kaja mi nedávno poslala velmi zajímavý a hrozně hezký obrázek, který nás vlastně jako inspiroval k téhle epizodě. A ten obrázek si velmi často vlastně jako neuvědomujeme. A tok lidí je přesně jako jedna věc, ale takový to, jako když se rozmýšlíme nad tím, kam prodejnu naši případně jako umístit, tak to není jenom o té značce, která tady je, ale zároveň, kde vlastně jako ty lidi, jaký je ten mindset těch lidí, zároveň vlastně, abychom se trefili do nějakého momentu té potřeby. Mě v tomhle hrozně inspiruje fakt jako teď Will Gain, jak se jako rozrůstá. Bude se nám otvírat i na Pankráci, vlastně jako otevřel se na IPáku a vlastně jako v místě, a konkrétně na tom IPáku je to velmi dobrý tah, protože vlastně všude kolem je samý fast food a najednou je tam vlastně jako Will Gain, který dobrý, tady máme jako zdravý jídlo. Ale zpátky k tomu obrázku. Ukazovalo se tam, otevři si barbershop vedle myčky aut, což je skvělý, ano. Protože logicky, když čekáš na myčku, zároveň drtivá většina chodí do té myčky jako chlapy, nebo v mnoha případech, takže jako vlastně why not. A nebo před obchoďákem. Nebo přesně jako před obchoďákem, taky skvělá záležitost. Nebo otevři si hračkářství vedle dětské nemocnice, další geniální tah. Květinářství vedle prodejny s alkoholem třeba, nebo vlastně jako víš, jako květinářství vedle kavárny. Miluju koncept Tyka na Pražském Karlíně, že jo? Prostě Tyka je... prostě Zuzka, která to jako vlastní, tak má nádhernou kavárnu, hnedka vedle má vlastně jako kytičky, protože prostě když už jdeš na nějakou schůzku, tak tam rovnou koupíš ty kytičky. Takže vlastně možná přesně o tomhle bude ten díl, o tom vlastně jako rozebrat to, že když firmy vybírají nějakou lokaci, tak možná není o tom řešit nějaký jako nájem nebo velikost prostoru, ale to, jestli tam se vlastně jako trefuje těm lidem do toho vkusu. Ten tok jako lidí byl skvělý, kolik lidí tudy vlastně jako projde. A hlavně kdo.
Samozřejmě, přesně tak, jako kdo, protože jiný tok lidí bude přesně jako u kanclů, ale bude to stejně tak jiný tok lidí u školy a tak dál. Druhá věc, další rozhodující faktor je ten mindset, čili jaký je tam ten psychologický kontext nějakým způsobem. A potom přesně ten jako moment potřeby. To jsou za mě ty 3 klíčové jako hodnoty, které vlastně by se měly zvážit ve chvíli, kdy chceme otevřít vlastně tu prodejnu a kde. Kde by si měl otevřít nějakou svoji prodejnu? Co by to bylo a kde? Hele, já si vždycky říkám, že až mě marketing jako totálně jako kdyby dostane do úzkých, tak ho tady jako celý položím, zavřu a otevřu si květinářství. Ale vlastně jako kdyby květinářství mě totiž jako nevím, jestli to bych si spíš jako otvírala jako hodně pro sebe. A tam přesně by se jako brali právě možná blízkost právě těch kaváren, se kterýma by mohla být spolupráce, nebo možná právě jako kdyby ty nemocnice, ač vlastně jako ne každá nemocnice jako umožňuje kytky vlastně jako nosit. Ale především vlastně jako co by mě jako osobně bavilo, tak by byly takový ty jako automaty na ty kytičky, které se tady jako rozmáhají, ale vlastně mám pocit, že ještě nejsou prostě rozmístěny tam, kam kdyby měly být, protože jako automaty na kytky, když to jako umístíš do okolí vlastně nějakého coworku, prostě tak jako je to skvělý třeba. Víš, jako, že prostě jako zpozdňuješ se na schůzku, zapomeneš prostě na důležitou schůzku. Pamatuju si, když jsem byla, není to tak dávno, půl roku možná dozadu, když se řešila nějaká spolupráce s obchodem se sklem velmi prémiovým, tak tam právě jako paní majitelka říkala, hele, zrovna mi volal tady prostě jako čupr, který potřeboval, prostě zapomněl, že nebo jde prostě někam jako pozdě, něco chtěl prostě vyžahlit, tak se mu rychle dělala nějaký, víš, jakože dárek a tak dál, ale ty automatiky to můžou vlastně vyřešit. Prostě vezmeš, pípneš a jdeš. Ale třeba tady v Praze zatím jsou rozmístěný na místech, kde mi nepřijde, že je to úplně jako ideální. Jako jo. Jakože, hele, takhle, jedno u nás za Pankráci je jeden u fotbalového stadionu. Nebo respektive, jak je tam ten jako ovál a tak. Nebo hala Děkanka, hnedka to tam jako je. A OK, je to poměrně blízko těm jako ofisům, ale vlastně drtivá většina lidí z těch ofisů, aby nemusela šlapat do kopce, tak vystupuje na Pankráci a ne na Pražského povstání. Takže to prostě jako mine, že jo. A vlastně a drtivé většině je prostě jako plnej. To mi přijde prostě jako skoro jako škoda vlastně jako toho umístění toho automatu. Jako jo. A vlastně asi jako nepůjdeš na fotbal a s kytičkou. No jasně, možná tak maximálně z fotbalu, když jsi ožralej a trošičku se tam prostě jako zastavil, že to tě nenapadne koupit tu kytku, že jo, prostě. Možná ji budeš potřebovat domů. Já vím, ale že ti to jako nenapadne, víš, že ti to napadne, dobrý, prošel jsem kolem automatu až doma, protože jsem si až doma uvědomil, kolik je hodin. No. Jakože, takže vlastně jako uvědomit si vlastně, kdo lidé vlastně jako jsou, v jakém jsou rozpoložení a co právě vlastně řeší. A zároveň, kromě vlastně, abychom se odtrhli toho offlineového světa, tak, že i ten internet je nějaká jako lokace. Ano. Protože každá vlastně síť má jinou. No, tak malý bezvýznamný plus, čověče, tak to možná bude na tu véču, čověče, dneska. V každém případě, každá ta sociální síť obsahuje prostě jinou cílovou skupinu. A to si vlastně hrozně často neuvědomujeme, že všichni si myslí, že musí být všude. Ale no, nemusí být. Víš, jakože prostě nemusíš tam mít žádný člověk netráví stejné množství času jako na všech sociálních sítích. Ano. Prostě buď to preferuješ Instagram, nebo prostě jako sleduješ jako TikTok, nebo Facebook, nebo prostě trávíš víc času na linkáči. A když prodáváš, přemýšlím, teď mě nic nenapadá, ale když prodáváš prostě něco, co je spíš pro tu starší cílovku, tak jako nepůjdeš na ten TikTok, nebo nepůjdeš úplně jako cílit na tom Instagramu. Takže... Přesně tak. Jakože, když bychom si, jako víš co, rozebrali ty jednotlivý socky, tak linkáč. Co to je? Pracovní portál prakticky. Ano, tam v online podstatě networking. jdeš, no. Když chceš... Ale já jsem si všimla, že právě jako i už hodně firem, který prostě dlouhý leta jako fungují, šlape jim to business very good, tak ten linkáč prostě nepoužívají. Jak ty firmy, tak ty lidi z té firmy, co si myslím, že je jako velká ztráta.
Jo, jakože my Když máme je to firma, tendenci, jako, která by tam měla být. máme jako kdyby tendenci podceňovat tu sílu toho linkáče. A zároveň jako kdyby velký rozjetý firmy už velmi často ale stavějí na úplně jiných jako věcech než na linkáči, nebo možná nemají té tendenci, že tam by se chtělo jako podívat se po tu pokličku, že možná nemají tendenci možná jako dál jako růst, nebo to naopak přesně mají rozjetý na základě těch vztahů. Ale zase a tak dál. kdyby chtěli, nebo když chtějí růst, ale řeknou, že už nemáme kam, tak víš, jak tam myslím. Jo, jak je tam potom jako ta možnost, no. A hlavně jako fakt jako linkáč, tam, když bychom to fakt jako mohli jako nějak shrnout, tak je to přesně nějaký ten mindset té kariéry a té práce, kde se prostě přemýšlí o biznisu, kde se prostě chlubíme nějakýma úspěchama, kde se chlubíme profesním růstem. Ano, teď se stává to, že z linkáče se stává podobný místo plný odpadu jako velmi často na Facebooku, ale to je nějaký trend převzatý z Ameriky. Tohle se dalo očekávat, protože v Americe prostě ten linkáč je jedna z nejsilnějších sociálních sítích ever a lidi to tam prostě jako sází jako baťa cvičky a dalo se očekávat, že tenhle trend, to, kam se ten linkáč vlastně jako pomalu jako jak my ho začneme víc poznávat, tak takový, že najdeme na ten americký trend. A už i vlivem toho, jak moc vlastně je tady AI a jak na linkáč prostě píšeme čím dál víc těch AI postů. Prosím vás lidi, jestli si dáte jako text do četíka nebo někdo si vygenerujete četíkem, it's okay, prostě absolutně ale v pohodě. Ale jsou tam znaky, které prosím přesně zmažte. Jo, třeba jako takovou to dlouhou pomlčku. Dlouhá pomlčka je jedna věc. Potom ty kráso nemusíte dávat jako jednu větu o 2 slovech na samostatnou řádku. Když se z textu prostě stane jako slohovka a na každý je prostě jako jedna věta, teď to je četíkovina jako hovado. Tak, jsem dneska, strašně sprostá. A jakože, jako jo, prostě tak z toho textu, který vám četík dá na 10 odstavců, udělejte 2 odstavce, pro boha. A existuje takový jako zázračný slovíčko zkráť. To je další věc. Jako, tohle je poselství dnešního dílu, až vlastně mluvíme o něčem úplně jiném. A všimla jsi, co máš teď toho novýho chata, když jsme... Jasně, no. Ale mě začalo dělat to, že já třeba jako zadám mu něco, aby mi pošlu mu nějaký text nebo nějaký podklady a napíšu mu. Vytáhni mi z toho jenom jako nejdůležitější body. On mi je vytáhne, napíše, se píše všechno a na konci se mě zeptá. Ale našel jsem tam ještě jeden důležitější bod. Chceš ho slyšet taky? A já... Ale víš co, tohle je přesně jako ten výstup je tak kvalitní, jak jeho vstup. Musíš mu to rovnou říct. Jako, že já mu napíšu všechny nejdůležitější body, ale moc se mě stejně zeptá. Tak mu tam potom rovnou řekni prostě a nezapomeň všechno, nebo jako a opovaž se něco zapomenout. Já mu to, jako takhle mu to vždycky jako, můj prompt je dlouhý jako slohová práce, jako regulárně. Víš, jako takový to jako a opravdu jako vyselektuji jako všechny, protože já nemám čas na to, aby se mě 10krát jako zeptával. A on mi vlastně potom řekne takový to jako ano, OK, chápu a potom se ti zeptá na něco jako ryby jinýho. Jo. Já ho mám hrozně jako napromptovanýho jako přísně, no. Vlastně já jsem jako, taky někdy na něho ostra. No, on je jako takový to jako můj četík mi asi jako už poměrně dlouho nepochválil. Jo. Protože prostě jako mi tam vždycky najde, já mu vždycky napíšu, ale tohle je dobrý nápad, on Tereza, asi to nemyslím. A teďka, jo, on jakože, já jsem si ho promptovala jako Tomáše Baťu nejdřív a on to vlastně jako najel a vlastně bylo jako Tereza, asi to jako nemyslím. A potom mi začne říkat, teďka mi dokonce řek, tohle ale děláš vždycky, ty máš tendenci, fakt mi to jako napsal, ne? Že ty máš tendenci si jako hnedka vstavět v hlavě vzdušný zámky, ale potom ta realita je někde jinde, takže se vrať zpátky a udělej tyhle 3 body. A já na něho čumím. A já říkám, jako to bylo trošku ostrý, ne? A on, tak jako s tebou se jinak jako jednat nedá, nebo něco takového mi tam napsal. A já, ty vole, seš furt jako ChatGPT, ty vole, ten, který říká jako pochvalu na každou jako špatnou větu prostě, nebo jako hrubku ve větě, jako víš co? A já říkám, ale tak jako jo, tak jako v pořádku. Já jsem totiž velmi často jako psala, ať mě jako konfrontuje. Takže on vlastně jako kdyby původně byl jako velmi takovej jako ne tak přísnej. A potom říkám, ty vole, nemáš mi jako med kolem huby prostě. No, regulárně mi to pojď jako říct. A on bylo, OK, tak jako jestli to chceš takhle, tak já teda budu tak jako regulárně ostrý. A tohle mu zůstalo. Tak to je zajímavé. Takže mám z něho jako fakt jako někdy jako konstruktivního kritika.
Ten můj je pořád hodně hodnej, takže vždycky jenom skvělý, Karolíno. Jako tohle. A takhle lidi hloupnem, prosím pěkně. A pak to pošlu terce jenom, no, víš, jako... Hele, já četíkoviny poznám, ale ne, tam prostě chybí jako velmi, jakože fakt jako... Lidskost. Je to dobrý sluha, ale špatný Tak. pán. A my máme prostě fakt tendenci pořád mu tam prostě jako sázet na to první nebo možná na to druhý, ale vlastně tam jako nepřinášíme to a vlastně jako tím, co mu tam vlastně povoluje, on takový jako zůstává, že jo? A to je prostě jako ten prostě problém, no. A potom vidíme linkáč plnej prostě jako četíkovský test textu a pak se nemáme prostě divit, že ty populárnější, teď vždycky hromada, teďka prostě jedna paní přišla s tím, že máme prostě vyvěšovat nějaký jako linkáčovský post nějaký konkrétní den a v konkrétní hodinu. A vlastně jako když to tam vypustila ona, tak to mělo 0 interakcí. A říkám, jako kdyby, hele, ono to není možné o tom, ty kráso, kdy to publikuješ, ale možná co publikuješ, no právě. Moje. Protože vlastně jako ten osobní brand a budování osobního brandu prostě nemá pravidla teďka. To je prostě jako, chce se ti něco napsat v 7 večer, tak to napiš, ty vole. Přesně, právě jsem to chtěla říct, že mně už právě přijde, že už se nedrží toho, v kolik máš co jako vypublikovat. Jako já pořád se jako snažím tam nějaké ty časy, pořád co jako přemýšlím, co ty lidi Selský právě rozum. dělají. Ale když si uvědomím, že já nevím, je pondělí nebo úterý a je 12 hodin, tak asi budou na obědě a budou držet ten telefon v té ruce. Tak prostě to tam šoupnu. Nebo večer. A hlavně v dnešní době už mám pocit, že hrozně málo lidí, jak mladých, tak starších, tak už tak moc nekoukají na tu televizi, jako že by koukali na zprávy nebo něco. Ale i když koukají, tak mají ten telefon jako pořád v té ruce, jo. Já to sama na sobě vidím a vždycky se jenom přistihnu, jenom nemůžu. Prostě, že nebudu se prostě koukat na televizi a zároveň mít jako telefon v ruce, protože vím, že to není jako úplně good pro můj mozek. Jo, holka, kdybys věděla, co všechno není good pro tvůj mozek. Ne, jo, ano, jako přesně tak. No, zpátky k tématu, odbočili jsme. Takže linkáč prostě mindset, kariéra, práce, růst. Instagram, mindset, inspirace. Furt se jako tvrdil, že má nebo bylo to dřív jako inspirace, vzdělání a nebo zábava. Teď vlastně jako tam ta inspirace možná malinko láme s tou zábavou, ale tam se do hry dostává právě TikTok, který je spíš tím mindsetem té zábavy, kde vlastně ten obsah musí být rychlej, lehkej, zábavnej. Instagram, pořád se tam ještě jede takový ten jako životní styl, možná ta estetika, nebo vlastně ta značka jako taková. Potom tady máme prostě jako v rámci internetu Google, že jo? A to je prostě řešení problému. A nebo dneska bychom tam už udělali i jako /ChatGPT, že jo, co si budem, protože AI vyhledávání je prostě stále atraktivnější. A ten, kdo píše texty na webové stránky, by měl na tenhle fakt pamatovat, protože zkrátka ten Google už se nám tam vlastně i to vyhledávání začíná hrozně odlišovat, vlastně jako, nebo začíná nám rozdělovat tu cílovou skupinu, jako extrémně. A vlastně jakože u startupů, který jsou prostě určený pro rostoucí firmy nebo začínající firmy, hele, pojď se zaměřit na to AI vyhledávání možná. Jo, že tam možná ten člověk popíše ten problém daleko líp, s nás, rychlej, očekává rychlejší odpověď, ale zase na druhou stranu, pokud seš 55 letá paní, která chce zhubnout 5 kilo, tak Google je furt ta cesta, že jo, co se budeme. Takže vlastně suma sumárum v rámci zjišťování nějaký lokace, ať už offlineový nebo onlineový, místo, mindset a vlastně jako moment, co se právě vlastně řeší. Abychom to pochopili, máme tady samozřejmě příklady. Dnešní přípravu připravila tady Kája a je velmi šikovná. Než si z ní za chvilku udělám hroznou prdel. Ne form. Už jsem se lekla. Ne. Já už mluvím z hladu. Natáčíme to prosím pěkně v 5:30 večer. Já už taky trošku cítím. Jak jsem se tady usadila, tak jenom je to tady. No holka, máme ještě 20 minut, takže pojďme tady na příklady značek a kdo to udělal dobře v případě, kdy vybíral nějakou lokaci. A ta první je jako nejlepší zrovna v naší momentální situaci. Ale kolik máme ještě do těch kalorických tabulek? Vejde se tam cheeseburger a hranolky. Na 700 si myslím, ale když přetáhnu o 100, tak to je ještě v normě, nebo co? Jo. Tak dáme si kolu zero. Takže McDonald's.
Je to firma, která jako dlouhodobě patří mezi ty jakoby lídry toho, kam který analyzují ten pohyb těch lidí celkově ve světě. Ano, a správně. Jako já miluju ten jejich příběh Mekáče. Ano. Jako takovej. A vlastně, ač je hromada lidí, nemá asi jako úplně v lásce, tak ten příběh je do jistý míry vážně jako obdivuhodnej v úplném tom začátku. Potom, co se to, když to potom převzal, že jo, a já si nevzpomenu na jméno, nevadí, a udělal z toho obrovskou franšízu, tak i to je prostě někdy nějaký jako klobouček dolů. Šikula, přesně tak. Ale přesně jakože analyzují pohyb lidí vlastně jako na světě, proto vlastně ty restaurace stojí například u dálnice. Třeba. Nebo u nákupních center. Jako já jsem se právě minule s tím bavila o tomhle s přítelem a bavili jsme se o tom. Jsme koukali na takovou relaci, kde se vaří a byla tam právě restaurace u... Jakože Paul Reich tam byl zrovna? Ne. Na nože. Slovenský na nože. Aha. A byla tam právě restaurace u silnice, kde je nějaký jako průchod mezi Polskom a Slovenskom. Jo. A on říká, no tam bychom se mohli někdy stavit. Nebo ne, já jsem mu to řekla, pardon. Říkám, tam bychom se mohli někdy stavit a on. A jako už jsme někdy jedli jinde, jako v Mekáči po cestě domů, jako na Slovensko. A říkám, no to je pravda, ne. Že prostě jako vždycky, ne vždycky, ale většinou zastavíš u toho Mekáče, protože to je rychlý. Nemusíš vystupovat z toho auta, jak tam mají ten drive. A zároveň to lepší a nejíst si z toho blbě řečeno víc než z parku rohlíku někde na Molce nebo na Shellu a tak dál. Ano. A je to levnější, jako myslím si teda, že je to levnější jako nějaká restaurace u silnice. Jo, to jednoznačně. Kdyby si dala jako kompletní meníčko, jo, polévka a hlavní jídlo. A ještě si tam vemeš nějaký koláček na cestu. Jo, přesně. A vlastně jakože oni tam ten mindset lidí vlastně jako v tomhle případě hrozně sází, že vlastně jako tam mnohdy nejde možná až tak moc o ten hlad, ale vlastně jako kdyby o to rychlé rozhodnutí. A zároveň nějaký ten tlak toho, že vlastně v následujících x kilometrech prostě nebude nějaký další jídlo v uvozovkách pořádný, než je prostě jako párek v rohlíku prostě jako kdyby na té Molce. A mají výborný kampaně. No. Mě to vlastně jako... já si na tohle vždycky vzpomenu ve chvíli, kdy poslouchám Středověk od Petra Máry Vymětala a Honzy Dobrovskýho. Protože oni to tam tohle velmi často jako řeší, že vlastně by se možná měla otevřít i nějaká jako kdyby restaurace na dálnici. Protože vlastně jako OK, je tam někde nějaký, jako, že už tam máš vytipovaný na nějakým kilometru ten Mekáč, ale vlastně jako do té doby je tam přesně maximálně nějaká jako molka nebo tak. A nebo je tam Babišova pumpa, jo, na kterou prostě si ti dvakrát jako nechce, pokud nejsi zrovna příznivcem pana Babiše. A že vlastně jako regulárně, že tam vlastně jako kdyby jdeš, protože tam máš nějaký to jako kdyby pořádný jídlo a potom, nebo nechceš čekat až na ten Mekáč, který je daleko dál, že jo. A že vlastně se vlastně jako pracuje s tím vlastně jako velmi podobným a že vlastně jako přesně jako možná škoda, že nějaká pořádná restaurace někde po cestě nějaký v rámci dálnice vlastně jako otázka, není. Jestli by tam jako mladí lidi, jestli by tam zastavili. Jasně, ale mladí lidi tam nemusí být ta cílovka. Možná tam můžou být ta cílovka vlastně ty lidi, který přesně jako kdyby Mekáč jako nechtějí a zároveň nechtějí tady ten jako rychle jako kdyby fast food a který prostě se chtějí jako normálně najít. Že vlastně jako tím, že OK, Mekáč tímhle hrozně krásně jako zacílil na ty konkrétní místa, ať už to jsou dálnice, ať už to jsou nákupní centra a tak dál. Ale vlastně jako čím dál víc a zejména prostě, že Gen Z a vlastně jako mladší začínají na to pořádně jako hledět, co vlastně jí, co vlastně jako pijou, jaký je jejich životní styl. Jo, to je kalorický tabulky. Jo, že vlastně by to vlastně jako zároveň tím do jisté míry vlastně vzniká někde nějaká jako díra. Ale zase na druhou stranu já vůbec nevím, jak je to s otevíráním jako podniků někde u dálnice, takovouhle. To jsme to. Ale v každém případě jako Mekáč v rámci zacílení lokace je v tomhle jako určitě jako dobrý a dbá tam na tu potřebu toho vlastně, potřebuješ se jako pořádně nebo normálně v uvozovkách normálně vlastně jako najíst a máš tam prostě jako rychlý rozhodnutí a jak ten Mekáč není na každém prostě 5. kilometru, tak prostě to třeba jako v tomhle případě jako vezmeš to stejný prostě v těch nákupních centrech, že jo, ty fast foody, které tam jsou.
Ty restaurace nahoře, myslíš? Takový ty no, třeba a tam, patře? a ne vždycky jsou tam úplně jako, blbě řečeno, jako co si tam vybereš. Jako, A že... hlavně já mám z toho jako trošičku strach. Proč? Jestli ti někdy z toho udělal blbě? No, jako ne konkrétně z toho, ale nevím, já úplně 90% tam máš extrémně jako mastný jako věci a radši si dáš ten jako blbej cheeseburger, kde jasně složení masa je možná někdy nějak jako zpochybněný nebo nevím, ale zároveň vždycky mi Petr Mára tam v tom podcastu říká, že vlastně si ten jako cheeseburger vždycky bere, ale vytáhne si jenom to maso, protože je složením dobrý, plný bílkovin. Takže vlastně jako, až ho někdy potkám, tak se ho přesně na tohle zeptám. No, já se právě bojím toho, těch jako hygienických nějakých jako zásad v té restauraci nahoře v těch nákupácích. Víš, že protože jak... Víš, že úplně zase odbočujeme od tématu zacílení lokace s hygienickýma návykama, protože to úplně neprospíváme ani Mekáči, ani nikomu jinému a toho tady chválíme za umístění lokace v nákupáku. Jo, já jsem jenom chtěla navázat na to, že jako radši bychom měli jít nahoru. Jo, když tak vemeš, protože... No. Jak nahoru? Když teďka říkáme, že tam nahoru jsou ty restaurace. No jsou, ale jako, že jsme se nepochopili asi ne, úplně. No. Tak otočíme list. Já většinou vím, že Mekáč je jakoby dolů. No, jak kde? To není, jako víš co, já to si není... teď konkrétní nákup představuji, tak to je ten problém. Tak dnešní díl nebude zrovna slavnej. Academic Weapons. V každém případě pojďme na další, například Starbucks. Ano. Ti to umějí poměrně taky hezky, protože ty vlastně jako prodávají nějaký moment zastavení v nějakém rušném prostředí, většinou. Že vlastně jsou to rušné ulice, opět nějakým způsobem i nákupní centra. Velmi často jsou v letiště. Jo. Tam podobný jako práci s lokací dělá i Paul. Mhm. Který vlastně se taky jako objevuje hodně na letištích. Zároveň vlastně tyhle kavárny jsou u univerzit, že jo? Nebo někde blízko kanceláří. Ano. Někde tam jsou... My máme Kostu. Kosta, jo, to je vlastně velmi podobný vlastně jako koncepty, že jo? Že vlastně se tam jako prodává, že tam jsou, že si ten Starbucks vybírá vlastně lidi, který někde nějak jako čekají, nebo přechází právě mezi schůzkama. Mhm. A nebo vlastně jako mají potřebu nějaké krátké pauzy. Ano. Hrozně hezky. Tady takhle s tou lokací vlastně jako začal pracovat i takovej ten pojízdní vozík, to Coffee, nebo tak nějak se to jmenuje. A to je prostě pojízdný vozík. A já jsem se s tím vůbec poprvé setkala v Brně na hlavním nádraží, kde vlastně jako tam vlastně jako uvnitř je maximálně jako takový ty jako rychlovky kafe z automatu nebo pochybného automatu, který úplně dvakrát jako nechceš. Ale venku, ač prostě jako brněnský hlavní nádraží venku vypadá tak, jak vypadá, tak přesto tam je vlastně to coffee. A vlastně jako dáš si tam prostě regulárně jako dobrý kafe. Jako jo. To myslíš takovej ten, jak ten pán. Si to vždycky, jo, tlačí před sebe. Jo, ne. No. Ano, ale stejný koncept, že prostě má tam nějaký jako vozíček a on to buď tlačí, nebo má takovou jako motorku na tom připnutou a on s tím může jet. Ne? Myslím si, že dnešní díl bude velmi zajímavý. Tady tohle to je. No ano, ale existuje i takový, kde má motorku a on s tím dokáže jakoby jezdit. Tak takovej jsem ještě nevěděla, coffee. My to máme u nás na Slovensku. Hele, to, co je na Slovensku, není Česko. Hele, ale... Když se podíváme na politickou scénu, když tady se hodně zrovnáváme. Ale počkej, když si vemeš, když tohle je v Brně a my máme u nás na Slovensku s tou motorkou, tak jsme jako... OK, v každém případě tady v Praze se s tím potkávám u City Pointu na Pankráci. Ano. A tam je to ale uvnitř v té hale toho jednoho z těch jako kancelářských budov. A vlastně přesně to je to stejný. Vlastně se tam zastavíš mezi schůzkama, když jdeš ráno do té práce, chceš se zastavit, nebo naopak, když jdeš prostě z oběda a tak dál. Chvilka zastavení. Fantastická vlastně jako nějaká jako potřeba, zachycení té potřeby a nějaký vlastně jako lokace mindsetu. Všechny vlastně 3 ty pomlčky jako jsou tam vlastně, že jo? Ano. Takže tak. Další je IKEA. Ano. Si vždycky pamatuju z Přátel, jak tam bylo ten díl. Sledoval jsi Přátelé? Jako neúplně, viděla jsem... Tak tohle je poslední díl, kde slyšíte Káju, prosím pěkně. Tak.
Od příště to bude jenom Terka a samomluva. I když to tak jako někdy vypadá, že jsem to neměla sama, ale... Jo, hlavně ty první 2 části. Tak v pořádku. Nevadí, v každém nevadí. případě prostě IKEA je další z našich... Ona je trošičku atypická tím, že většinou jako z těch poboček má postavených mimo to centrum. Má většinou showroomy, když už jako někde Ano. v centru. Ne v Kopenhagenu. No. Teď mám chuť na zmrzku, ty vole. Ale ona je atypická v tom, že vlastně jak je mimo toho centra, tak ten koncept postavila tak, že ty v tom obchodě strávíš celý den. Takže je tam to jídlo, je tam dětský koutek, dáš tam to dítě, můžeš nakupovat. Mají ty legendární kuličky. Víš, jo, že většina lidí jde do ty IKEA jenom pro ty kuličky. Moje ségra třeba. No. A tam jako to. A teď nově tady v Praze je IKEA a mají tam nějakou čínskou restauraci, myslím, nebo nějakou jako... Jo. Mají tam různý jako hotdogy a různé jako... Čínská restaurace a hotdogy, člověče? Nebo to ne, já nevím, já jsem tam, když jsem tam byla naposledy, tak tam byla nějaká restaurace. Bobíka, mě napadla ta reklama. Ježíši Kristovi My jsme dneska úplně blbí. OK, takže IKEA nám vytváří celodenní nákupní zážitek. Ano. Takže vlastně není chyba lokace, ale je to strategie. Ano. To jsi chtěla říct, viď? Přesně. To mám tvoje poznámky tady totiž. Ano. No. A mají obří sklad, takže ty tam jdeš, vybereš si to v tom showroomu. V těch jako pokojích. A rovnou si to jako odvezeš, nebo se prostě objednáš. No, ono se taky říká, že co se dělalo o víkendu, byla jsem v IKEA a to je vlastně jako dostačující argument pro to pochopit, že si měla celý den, nebo celý víkend prakticky zabitej, protože prostě si fakt jako celý den byla v té IKEA, že jo. Rodinný výlet. Rodinný výlet, jo. Jdeme na výlet do IKEA. Hele, ale jako to je fakt, a to je celkem jako bizár, viď, jak se to prostě jako... jak se to vlastně jako ten rodinný výlet vlastně jako... Člověk si řekne dozo, nebo tak, ale ne, ty vole, do IKEA prostě, na masový kuličky A ještě jak to mají postavený, že vždycky tam, i když tam jdeš jenom pro jednu věc, nikdy neodejdeš prostě jednou věcí. S plnýma taškama. A na konci jsou vždycky ty svíčky, které se stejně hodíš do toho košíku. A nebo ten dej věcem druhou šanci, nebo... Já jsem tam nebyla 3 roky v IKEA, se přiznám. Fakt. Moje výlety jsou opravdu do přírody a ne do IKEA. Já jsem tam byla taky koupit jenom nějaký jako tácky nebo něco. Jo, a 2 IKEA tašky v rukách, viď, je mi to jasný. Tam si říkáš za tu cenu a tohle to potřebuju taky. Hele, ta každodennost prostě je tam skvělá. Hele, už jsme měli, že jo, first deal, myslím. Ano. Jsme dobrý. Ale oni tam teď mají takovou, na konci u těch pokladen mají takovou místnost velikou, kde ono, tak nějak se to jmenuje, myslím, že dají věcem druhou šanci, nebo... Jako udržitelnost, sázka. Ale to jsou věci, které se buď jako vrátily, nebo byly už poškozený jako na tom... Takže nějaké jako zmetky, blbě řečeno, které by ale normálně vyřadili. Ale ty tam koupíš prostě koberec za, já nevím, 200 korun, ale obrovský koberec. OK. Dlouho jsem nebyla u vás doma. Myslím, že se půjdu podívat, abys mi řekla, co se stálo. My nemáme nový koberec. No, nebo jsou tam prostě, já nevím, lampy, kterým chybí, mají na sobě nějaký ty, jak se tomu říká, prostě visí něco z nich. Třásně? No, a chybí tam 2. Tak prostě to koupíš za... Ale řekni mi, kdo by si kupoval lampu s třásněma. Tak každý máme nějaký vkus, no. Já teda ne, jako ale... proti gustu. OK, v každém případě IKEA vlastně, ať bychom mohli říct, že IKEA na tohle, ač má marketing jako fantastický, že tady s lokacema vlastně je trošku vedle, tak vlastně není. Protože dělá to schválně. Dělá to schválně, jo. Je rozdíl mezi tím, jestli je to náhoda, nebo vlastně respektive není to jako náhoda. Prostě jako marketing není náhoda, teda pokud nad tím trošku jako přemýšlíte. Některé prostě věci se můžou stát čistě náhodný a pak člověk akorát může říct, jo, tak to jsem si takhle myslel a tak dál. A no, víme to. V každém případě co Apple, protože Apple je poměrně taky specifický. Apple Story se rozšiřují po celém světě. Jsou to nádherné pobočky, ale tam se nemá vlastně prakticky za cíl vlastně jako
jak bys to popsala ty? Splňuje nám vlastně tady ty 3M, čili vlastně jako místo mindset jako moment, protože fakt jako Apple konkrétně je specifický. Já akorát přemýšlím, kde všude. Musíme se na to podívat tak, že máš máš 3 druhy Apple shopu. Máš iStore, iWant a jak je ten třetí? No Apple Store klasicky přece máš. iStore. iWant a potom je takový ten zelený. Ne, máš normálně App Store přece. Velký takový Apple ty. Store? No, to je jedno, no. No, prostě máš 3 jako ty prodejce Apple produktů, který jsou jako, jestli to správně chápu, tak jsou to oficiální jako prodejci Apple. Ale není to Apple Store. Jo, takhle to myslíš. Aha, už jsme doma. Protože Apple Store máš, tady ještě Apple Store není ani na Slovensku, ani tady. Takže myslím si, že kdyby tady byl Origoš, Apple Store, tak by byl buď na Václaváku, nebo na Pařížský. Jasně, no, vlastně jako v těch nejdražších ulicích nebo na ikonických místech, protože vlastně a tady je to hrozně jako specifický si vlastně jako říct, že App Store nebo Apple jako takovej, on vlastně jako nepotřebuje jako jen ty zákazníky, ale potřebuje ten zážitek, který mu to vlastně, nebo ta viditelnost, že to jako ten status, že jo, někdy nějakým způsobem to nějakou jako Apple Store jako takový, ty hlavní, velký, ty, co tady ještě nemáme, je prostě jako reklama v tom prostoru, že jo. Takže vlastně tam se ty lokace přesně, jako jak říkáš, no, byly by to nejfrekventovaní, nebo respektive ty nejlepší místa v tom městě. No a ten mindset vlastně toho člověka tam jako je takový to rozpoložení prostě jako jdu se kochat možná jenom. To je to klíčový. A moment, co právě řeší, ale chci se podívat po tom, co je jako novýho, hezkýho, možná jako luxusního a tak dál. Víš, jakože vlastně jako why not? Jdu to zkusit prostě. Jo. A taky tam ty jako takhle ty cíle vlastně jako jsou, že jo? Ten Apple tam nemusí v App Store se nutně jako nemusí prodat těm hlavních. Já si hlavně myslím, že je to taková, jak to správně říct, je to... To nevím, my dneska neříkáme správně vůbec nic, takže... Ale že když si jdeš koupit Apple produkt a jdeš do toho Apple Store nebo App Store, jako toho hlavního velkýho. Ne iWantu ani iStylu. Nebo klidně tam. Okay. Nejdeš do Alzy nebo do Datartu. Jdeš k oficiálnímu prodejci. Ano, tak je to takovej ten lepší feeling za mě. Teda já to tak oni mám. Tam ale mají, oni vlastně jako kdyby každý ten pracovník vlastně v těchto prodejnách je vlastně jako na to vyškolený. Ano. On vlastně jako kdyby ti nemá... on ti má být opravdu k ruce. A tam se to vlastně jako liší i ten feeling, který vlastně jako z toho máš. Tam vlastně on je tam jako kdyby pro tebe, aby jsi prostě všechno přesně jako vyzkoušela, dala jsi na čas a vlastně jako měla z toho opravdu ten zážitek, ne žádný tlačení, má ti být prostě jako k ruce. Oni vlastně jako ti, co pracují vlastně v těch oficiálních pobočkách vlastně jako Apple by se dalo říct, tak vlastně oni jako jsou na tohle jako vyškolení. A hrozně se to přesně, jak říkáš, jako promítá. Protože vlastně ten člověk, když už jako tam jde, tak přesně jako je to i nějakým způsobem Apple. To, jak je, když si dá tady nějaké jako Apple nějakou pobočku někde. A co je? Já jsem si tady jenom, vzpomněla na jednu moji situaci, jak jsem 2krát použila iSig. I když byste to nemělo. Jako v App Storeu? Nějakým? A v tom... Proč jsi mi nevzala telefon na iSig? V té databázi by to měli mít. Víš, kolik bych měla levnější? V té databázi by to měli mít, že už jsem jako použila tu slevu studentskou. Kolik je ta sleva? Myslím, že to bylo na iPad, to bylo nějak 6 000? To je možná moc. No, asi tak nějak. Jdu ho vrátit, ten telefon. Teď nemám platný iSig. Jsem hrozně líná si to obnovit. Máš na to 28 dnů. No, ale že to mě jako překvapilo, protože já jsem tam šla s takovou malou dušičkou. Říkám si,
tak jako když na něho vytáhnu ten Isaac, tak dáš tam to moje jméno do té databáze, tak si jako o mě pomyslí, že jsem snad úplně blbá nebo co. A on, jo, můžeme vám dát slevu. Díl podcastu. A oni, že jo, můžeme vám dát slevu. A já, wow. OK. No. Krásný. Takže jako, když se řekne, že jsou zaškolení, tak jako přemýšlím. Jestli správně. Asi jak kdo. Nebudeme házet všechny zajíce do jednoho pytle. V každém případě Apple Story nebo jako takhle jsou vlastně reklamou v prostoru. Ano. Ty hlavní, krásný, velký jsou reklamou v prostoru a vlastně, protože se tam potřebuje nějaký ten status. A člověk, který tam jde, tak vlastně ty Apple pořád jsou nějakým synonymem nějakého statusu. Ano. Co si jako budem. Ať samozřejmě se to v posledních letech jako velmi, velmi mění. A ta kamenní prodejna taky vypadá luxusně. Jo, jde to prostě jako ruku v ruce. Tím pádem, abychom, protože už tady jako žvatláme vlastně jako o ničem dneska. Ale ty vole, mít 10letý nebo víc jak 10letý zkušenosti v marketingu jsou strhnuty jako ze stolu jedním téma, dílem. Prostě kdybychom to měli říct, tak to máme prostě na 10 minut, tak musíme to trošičku tady. Ne, lidi si samozřejmě uvědomují důležitost tady tohohle tématu, ale pojďme si jako kdyby říct, pokud byste chtěli kdekoliv něco prostě jako otevřít a přemýšleli přesně jako o nějakém mindsetu, o nějaký potřeby, vlastně o nějakém to jako momentu a o tom vlastně, nebo respektive hledali zároveň to místo, tak si pojďme jako kdyby odhalit nějaké věci, které prostě jako kdy budou, kde jako fungovat. Mm-hmm. Nemocnice, nejsilnější moment potřeby, to je prostě, tom člověk je velmi často jako, že má tam nějakou tu potřebu, ať už to jsou potřeba lékárny, většinou i ty nemocnice mají OK něco jako nasmlouvanýho, květinářství je další bod, a kavárna, ano. Protože nemocniční kafe ne každý chce pít z těch automatů, no právě. A nebo nějaký malý obchody s dárkem, protože ne každá nemocnice prostě povoluje kytky. Jako teď přemýšlím, já si myslím, že to květinářství a ty malé obchody s dárkama už většinou jsou jako v jednom, ne? Jako jo, ale ne každý nad tím takhle jako někdy jako přemýšlí. Ale zároveň... Jako já se musím přiznat, když jdu do nemocnice, tak já už mám ten dárek sebou, jo. Ale většinou je to jako taková věc, kterou ten člověk nemá v té nemocnici, jo, nějaký jako... Hele, ale to já bych ti normálně jako teďka oponovala, protože člověče na Žlutým kopci v Brně je, a to je teda jako geniální v jedné věci, je tam hrozně malinký květinářství, který vlastně jako je, fakt si tam moc jako kdyby nechce, ale máš tam zároveň malý dárky a hned vedle toho venku stojí automat na kafe. Takže jako moje máma se vždycky podívá po blbostech a táta si zatím jako udělá kafe. No. Takže jenom ukázka jako v praxi. Ano. Kde to může vlastně jako, kde jsou fantastické jako lokace, například pro fast foody nebo copy centra nebo bubble tea? Školy. Jednoznačně. Univerzity. Jo, takový ty jako zároveň samozřejmě jako papírnictví, nebo respektive dřív papírnictví, teď jako otázka, že jo? Spíš tam jako otázka, já už do školy nechodím. Chtěla jsem říct, já taky ne, ale chodím. V každém případě je tam nějaký, jako kde je nějaký obrovský tok lidí, nějaká pravidelnost a bubble tea vlastně v případě školy jako skvělý, že jo? Protože prostě studenti, zejména základní školy, prostě co si dáš jako první na Instagram? Hele, já mám bubble tea. A za mojí doby, tedy Blicen, jako pardon, ale já jsem chodila... Že za tvoji dobu, ty... No ale teď, pozor, teď už není bubble tea, Teresko. Jak se to jmenuje Oxo. teďka? A jo. Je to stejně hnusný, nezdravý hnus? Jo. Že to jsou čaje. Prdne ti v puse 40 gramů cukru prostě jenom v jedné kuličce. Hele, bys se rád dělat asi s lepším, viď? No hlavně na dětech prostě, no. Jednoznačně. Nádraží a dopravní uzly. Kromě fast foodů, co by se tam dalo jako... co by se podle tebe tam mohlo ujmout? Kde si kupuješ časopisy, nějaký tabák. Že mají většinou na pumpách, viď? Ale jako jo, nějaký jako pekárny. Ano. Jakože víš co, v nějakých jako... Coffee to go. Jo, to většinou jako pokrývají nějaký jako pumpy, že jo, co si budem, ale zároveň mít někde nějakou dobrou pekárničku, místo, kde si sednu s dobrou kávou, hele, to máš taky jako dobrý.
Tak je to takový jako rychlý a možná lepší, než jako kdyby nějaký jako... Záleželo, kde seš na tom nádraží. No, asi tak nějak, ale třeba na nádražích fakt mít tam dobrou prostě jako pekárnu je skvělý. Protože co ti tam většinou je, jsou tam prostě takový ty nezdravý zákusky s chlebíčkama, kdo ví co. Když už, nebo takový ty minitky. Minitky, jo, jenže to si slupneš jeden a máš 300 kalorií, že jo, blbě řečeno, prostě. Tak jsi vzpomněla, kolik jsi ho dala? Ne, jako je to, jako blbě řečeno, ten člověk, který, jako je to strašně dobrý, já to mám hrozně ráda. Ale zároveň prostě jako kdyby vím, že se z toho prostě absolutně jako nenasytíš. A vlastně jako kdyby, pokud si hlídáš někdy nějaký kalorický deficit, tak jsi jako hodně v háji, že jo. Co si budem. V každém případě, jelikož přetahujem, tak pointa dnešního dílu je klíčová. Podnikání není jenom o tom, co prodáváte, ale kde to prodáváte. Ale taky kde to prodáváte. Ať už offline svět nebo online svět, všechno je to nějaká lokace, kde vlastně se musí mířit na mindset člověka a na nějaký to momentum té potřeby. Regulérně. Marketing zkrátka, nemůžete potom jako se divit, proč některé kampaně nefungujou, když se nezamyslíte nad tím, vlastně jestli na těch platformách nebo místech vlastně ty lidi regulérně jsou. Ano. Nemůžeme se divit, že na Instagramu nám nejede prostě webinář zaměřující se na nábor lidí, když by možná to mohlo jet na linkáči. Třeba. Just saying. Marketing možná začíná na té mapě. Ať už online nový, nebo offline nový. Ano. Správně. Jdeme jíst si, myslím. Já si myslím, že dnešní díl je kvůli tomu, že vlastně jako kdyby tady povídáme hodně o jídle a máme hrozný hlad a už jsme trošku jako dutý. A já jsem teda unavená z mý logistiky dnešního dne a přesouvání všech schůzek a tvé přesunutý o 1,5 hodiny. No. No. A vidíte, jsem tady. Já se právě Krásná divím. Vtipná. Já se jako... Cože? Krásná vtipná. No, Ty už když jsi mi napsala podruhý, tak tak to zase dneska zrušíme, už to vidím. Ty seš blbá, to vypadá, jak kdybych byla nespolehlivá. Ale já jsem jenom všude jako a jsem nikde. Já jsem jenom, ale byla jsem s jenom klientama. minulý týden jsme to taky zrušili, protože Terka měla toho fakt hodně. Ale ona má hodně práce. Proto. Protože je hrozně šikovná. Já už budu stěkat. Ona je hrozně šikovná. Ona je výborná šéfka. Ona prostě má hrozně moc práce, jo. Takový to, ano, máme kapacity, ty vole. Já to budu, ale víš, že to budu, jako všechno budu přehazovat na tebe. Tak tohle byl poslední díl. Ne, jenom lidi důvěřují lidem a vlastně se udržují vztahy. A i když jsem nám to jako dneska posunula, tak to bylo z důvodu toho, že jsem byla s klientkou déle. Ale kdybys to dneska neposunula, tak možná nezjistíš svoje heslo od e-mailu. Jo, to je taky pravda. No, hele, už tlcháme o blbostech. Jdeme jíst. Vidíme se za 14 dní. Nebo my spolu asi dřív. No, potěžkoště. Ne, forečky. Co já bych bez tebe dělala? No právě. No. A hlavně musím jít pracovat, protože máme 6 večer a já bude asi... Moc tě dneska asi nepustím brzo. Ale já vím, že se těšíš. Takže, čau, Bélo, šílenci. Bye. No, vidíme se příště.